Vážení přátelé, vítejte na Plesku 12. března 2024. My s panem docentem máme 14 hodin 09, už 10 minut subjektivního času. Dobrý den, pane docente. Toto je pořad o lecčems a mnohem. Další tedy díl pokračování ve studiu. Jsme tady společně, každý tedy v tom svém úřadě, ofisu s panem docentem Petrem Šantovským, PhD. Tak, pane docente, vy jste řekl, že bychom dneska mohli zmínit to, že došlo tedy k určitému typu i snad bych řekl zmražení československých a slovensko-českých vztahů. Já jsem zaznamenal, že na Slovensko se vydal pan Václav Klaus. Byla společná tisková konference s panem premiérem slovenským, s Ficem. A zajímavé na tom bylo to, že Fico hovořil o slovensko-českých vztazích, Klaus hovořil o československých vztazích, pak si uvědomili, že třeba jako říci, že ti nebo ty sčítance mohou být různě zaměnitelné a určitě tedy jsou v tomto případě. Ono je to skutečně vlastně vážné. Jo. Jak vy to vidíte? No je to tak vážné, jak to je. Jak vážné už to nebylo od roku 1992, kdy se dělila tehdejší Československá federace. Jenom k tomu, k té záměně těch slov, to je úplně běžná praxe, když to třeba vydávají dvojazyčné knihy. Já jsem tímhle způsobem vlastně na Slovensku publikoval s jinými kolegy dohromady třikrát už a vždycky, když to mělo v názvu něco československého, tak na Slovensku to vychází jako slovensko-český a československý. Já bych to vůbec nebral nějak jako důležitý faktor, to je jenom na vysvětleno, to je úplně normální, je to logické a nemělo by to vůbec být k diskusi, kdyby nenastalo to, co nastalo. To, co nastalo, je dramatický zlom v doposud víceméně idylických vztazích dvou národů a to dokonce navzdory tomu zdá. Na jedné straně řeky Moravy vládly ti či oni, nebo tam ti či oni, a na Slovensku ty druzí, prostě neměl ten vnitropolitický charakter vývoje těch zemí, neměl vůbec žádný vliv na ten vzájemný vztah. Ostatně, když si vzpomenete na náš úplně první pořad z tohoto cyklu, tak byl věnován právě československé a slovensko-české vzájemnosti. A tehdy jsme se libovali, jak je to hezký, jak se nám hezky vzpomíná na ty společně prožité časy a teda. No a dneska je to všechno pryč. A proč? Já, co jsem se dozvěděl o akci pana premiéra, tak proběhla velice zvláštním způsobem. Na jednání vlády přišel pan premiér s tím, že navrhuje do programu vlády, kde to nebylo, vložit tento nový bod. To znamená zrušení těch vlastně spíše formálních, společenských, deklaratorních schůzek nebo společných jednání slovenské a české vlády, což je tradice dlouhá jako samostatnost obou zemí a nikdy tomu nikomu nedělal žádný problém. A najednou pan Fiala přišel s tím, že teda je třeba bouchnout do stolu, protože si Slováci o jedné věci myslí něco jiného a my tím pádem nemáme zapotřebí s nimi sedět za jedním stolem. To, že tím překvapil i vlastní vládní kolegy, je docela varovné, protože to znamená, že to vzniklo opravdu velice narychlo, jako jakési gesto, kterým má česká vláda demonstrovat svoji věrnost nějaké zahraniční mocnosti a nějakému typu vládnutí a typu politiky, což také tímto udělala. Ministři se nijak nespěčovali, ta deklarace byla takto prohlášena a schůzka, plánovaná schůzka, která se měla konat v Praze, tuším, tak byla zrušena. Jednostranně. Slovensko na to zareagovalo strašlivě překvapeně. Pokud jste viděli někdo ten úžasný státnický proslov pana premiéra Fica, musím říct, že jsem byl dojatý celou toho člověka, celou té chvíle, kdy on jasně říká, že ručí za tuto i za všechny další slovenské vlády,
že nic podobného neudělají, že nikdy neodmítnou návštěvu české vlády, českých zástupců na Slovensku a naopak, a že prostě jako je to věc, která je zcela bezprecedentní a jednostranná a Slovensko na ní nemá vůbec žádný zájem. Já myslím, že Česko na ní nemá také vůbec žádný zájem, čeští obyvatelé, občané, ale došlo prostě k politickému pokynu, politickému rozhodnutí, a toto rozhodnutí budou občané konzumovat se všemi negativními důsledky, které to bude mít. Tak teď mohl byste tedy zmínit, jak je možné to, že když se tady něco buduje tak pečlivě, měli jsme ty nadstandardní vztahy, československé, slovensko-české vztahy, a teď najednou z rozhodnutí několika politiků se to může radikálně změnit, co pak oni kolem sebe nemají ten strukturovaný aparát, který by měl být trošku zdrženlivější v tomto? Ale samozřejmě, že tam mají státní úředníky, kteří jsou dlouhodobě cepovaní, jsou to profesionálové, kteří fungují, a bez nich by ten stát jako byl úplně vniveč, jako ten by nebyl schopen vůbec existovat bez těch profesionálů, pánbu zaplatit za to, že tam ještě jsou, ale protože tito političtí pretendenti ukazují každým svým činem, včetně tohoto, že jsou zcela na jiných místech, než by měli sedět, jako, než ve vládě, tak opravdu někde úplně jinde, že na to nemají a jako konají diletantsky, ale hlavně konají nějak z nějakého popudu vnějšího. Tohle to není české rozhodnutí. Tohle je rozhodnutí, které se zrodilo jinde, a Fiala ho prostě přišel na tu vládu jenom oznámit. Tam se vůbec o ničem vážném nediskutovalo, tam se nezvažovaly různé dopady toho velmi demonstrativního a velice negativního kroku. To je prostě o nás bez nás, a není to vůbec dobré, protože tak si zkusme si zapřemýšlet, kdo by na tom mohl mít zájem. Tak určitě by na tom mohli mít zájem Bruselu, protože jestli se něčeho Bruselu teď v tuto chvíli bojí, tak je to Amerika, ale především Visegrád. Především Visegrád, protože posílení toho souručenství visegrádského, které vzniklo vlastně za prezidenta Havla jako jakási deklarace společných zájmů bývalých postsovětských zemí Polska, Slovenska, Česka a Maďarska, tak tahleta organizace fungovala dlouhá léta dosti formálně. Spíše podporovala kulturní aktivity a podobné věci a vzájemné setkávání, ale to neznamená, že nebyla užitečná, to v žádném případě. Když se zamyslíme nad tím, jak říká latiník, cui bono, cui prodest, pro koho je to dobré, komu je to užitečné, komu to slouží, no tak nás napadne v první řadě Evropská unie, protože to je organizace, ve které vlastně nejvíce v tuto chvíli leží v žaludku silnější nebo posilující Visegrádské sdružení. Visegrád vznikl jako sdružení 4 po komunistických postsovětských zemí Česka, Maďarska, Slovenska a Polska, a vznikl za Václava Havla jako víceméně deklaratorní útvar, který měl demonstrovat, že jsme tady v tom osudu společně, že máme podobné dějiny, podobné kulturní minulosti, podobné zážitky z nedávné minulosti komunistické, a tudíž, že nás toto spojuje. A ten Visegrád fungoval dlouhá léta jako, nechci říct formálně, ale spíše jako kulturní organizace a místo setkávání, ale nemělo moc velký politický význam. A najednou posilováním určitých autonomních pocitů v Maďarsku, v Polsku, za Kačinských a na Slovensku teď v poslední době, najednou je ten Visegrád je pro Evropskou unii hrozbou, protože když to sečtete, tak máte 30 milionů Poláků, 10 milionů Čechů, 10 milionů je 5 milionů Slováků, to je 45. stroje. Proto také oni tolik usilují o to zrušení práva veta
i z těch lisabonských dohod plynoucího a tak dále. Čili o co jde? Jako tady je potřeba podle toho klasického latinského rozdělu a panují divide et impera rozdělit od sebe možné spojence. A ti Slováci byli vystrčeni normálně jakoby z naší pramice v uvozovkách do nějakých úplně jiných vod. Byli tady označeni, že jsou nějací pohunci nějakého východu a bylo jim jakoby opravdu namatláno bláto na obličej. Bylo to velice urážlivý. Já znovu se vrátím k tomu projevu Roberta Fica, jakým státnickým způsobem se dokázal vyrovnat s touhletou bezprecedentní nediplomatickou urážkou, je fascinující. A já z toho Slovenska mám velmi podobné hlášky i z jiných kruhů, a nejenom tedy vládních, ale třeba i mírně opozičně nakloněných, že prostě tohle se nedělá, protože tady fakt nejde o to, jestli má někdo názor na tu či onu zahraničně politickou otázku, ten nebo onen, ale jde o to, že tady se ničí, likviduje dlouholetý úsilí o vyrovnaný a rovnocenný partnerství. A to partnerství tady fungovalo. A jak dobře víte, i ze soukromých vztahů vybudovat něco je strašně, strašně těžký a často to dlouho trvá. Ale rozbít to je opravdu otázka jednoho kamene do křišťálu hozeného. To je i hned. Stejně jako když si budujete třeba profesní renomé a děláte na tom 40 let, no a pak uděláte jednu jedinou hloupost a jste na začátku, před začátkem, už se nikdy nevrátíte ani na bod nula. To je něčeho, čeho já se strašlivě bojím. Mhm. Já jsem slyšel zase komentáře třeba na internetu i na YouTube u různých komentátorů, některých tedy, že každý ten politik si nese odpovědnost za to, co dělá, eventuálně za to, co způsobí. A tohle určitě bude znamenat otázky té budoucí garnitury, možná teda, že budou mít otázky na tu současnou, co to teda vlastně mělo být. A někteří si myslí, že ta současná generace politiků se bude možná hájit tím, že prostě neměli správné informace. A to je něco, co mi teda vrtá hlavou, jo? Jestli je možné na toto se vymlouvat, že někdo nemá správné informace, co myslíte? No, je to přijde opravdu s proměnutím bizarní. Mně to přijde úplně stejné, jako když tady mnozí lidé říkali, že nemají žádné informace o tom, že ten či onen totalitní režim německý nebo ruský, respektive komunistický, jako že je násilný, že zavírá lidi pro názorové odlišnosti, že je dokonce vraždí a že to vlastně nevěděli, že oni nic, že oni byli na výletě na venkově a nevědí, co se dělo, to je přece nesmysl. To jsou profici, kteří mají za zády civilní i vojenskou rozvědku, mají zpravodajské služby, mají ministerstvo vnitra ze spoustou informačních příležitostí, takže o tom, že by nevěděli, co způsobují, se dá s úspěchem pochybovat. Oni to udělali úplně vědomně. Úplně vědomně to udělali a jako kdybychom žili v normálním státě, opravdu normálním, což nežijeme, tak už je to další asi 20. příběh, který by měl vést k jejich aplikaci, protože tohle se fakt nedělá. To jako se neumím představit, že teď vystoupí nějaký třeba, co já vím, polský premiér Tusk a řekne, že se s náma nebude bavit, protože máme na něco jiný názor. No to v žádném případě nepřipadá v úvahu. Naprosto jsem jako perplex to. A bojím se toho, že vy jste to naznačil tak jako mezi řádky, že se teda nějaká budoucí garnitura bude tázat té stávající. Já se strašně bojím, že lidé jsou ukolébáni a stále jsou ještě velmi pasivní, takže abychom nedošli k tomu, že to budoucí rovná se to dnešní. No, mě to jako nedá, protože přece jenom ta diktatura, tak nechám přejet vlak, já se omlouvám teda. Teď to vyšlo zrovna na situaci, kdy, na moment, kdy mluvím já, jo. Tak to samozřejmě z toho stříhnu.
Pane docente, prostě ty diktatury, to není jenom německá nebo sovětská. Vlastně, já nevím, jestli bych našel na světě něco, co nevypadá jako diktatura, protože ono tu diktaturu máme kolikrát i na pracovišti. Třeba ono to může mít různé formy, různé podoby. Taková ta čirá demokracie, nevím, jakkoliv to není teda jenom tedy toliko sen. Ale já se tam méně konfliktně. Občas se říká, jaký pán takový krám. Takže prostě byli by tam ti politici v Německu, kdyby proto nebylo určité tedy to občanské podhoubí. Bylo by to tady u nás, kdyby proto nebylo určité občanské podhoubí. Měli bychom, nebo máme se divit, že máme současné politiky, když my sami jsme možná takoví a oni jsou naším odrazem. Přece není možné si myslet, že oni jsou něco jiného, že jsou v nějaké jiné společnosti, nějaké paralelní, která omylem se naroubovala na to naši. To jsme přece všechno my sami pořád. To jste teď vložil asi tři otázky do jedné, já to zkusím rozplést. A všechno spolu souvisí samozřejmě, ano. Tak začal bych takovou tou trapnou propovídkou, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. Něco na tom je, já už jsem mluvil o té pasivitě, o tom, že lidé jsou jim podkurováno určitým materiálním bohatstvím nebo dostatkem. Je to prostě zkorumpovaný národ jistým, já nevím, zážitkovým promyslem a tou érou prázdnoty, kterou nazývá francouzský filozof Gilles Lipovetsky, tu naši globální současnost. Éra prázdnoty, míněno hodnotové prázdnoty. No a jako my si to teda, jako ano, tak si to vyžereme pěkně. Jak jsme si je zvolili, dobře, oni sice volby nevyhráli, volby vyhrál Andrej Babiš, ale podle vzoru všichni proti jednomu, tak se spojili i ti, kteří spolu neměli ideově nic společného. To povězte mi, co má společného TOP 09 a Piráti. Kromě lásky k Evropské unii vůbec nic. Ale přesto jsou v jednom pytlíku, aby konečně se dobrali těch pašalíků a těch korytek a tak si tam vládnou a udělají si, co chtějí, nebo co jim je dovoleno odjinut. Ale rozhodně neberou žádné ohledy na nás. To je věc, poznámka číslo jedna. A pak se teda nedivme, že jsme teda vlastně z tumpachovělí a zlanivělí a nechodíme dostatečně hlasitě protestovat, protože je proti čemu. A potom se podíváte na Českou televizi, která vám přinese úžasný dokumentární film Obchod se strachem, to bylo minulý týden, a dokument, takový pseudodokument, který v podstatě ukázal všechny ty lidi na Václavském náměstí v průběhu těch mnoha demonstrací v posledních dvou letech jako naprosté hlupáčky, lidi zavedené, jako neschopné samostatného myšlení a tak dále. A to my si zaplatíme z vlastních daní, že ano. Ale tak neodbíjejme k tématu České televize, k tomu se třeba taky někdy dostaneme samostatně. Ale k tomu, co jste říkal úplně na začátku svého vstupu, je jasně, nemůžeme se v žádném případě ani s pohledem do minula, ani do přítomna chovat nebo přemýšlet a historicky. Každá ta totalita měla nějaký historický kontexty. Německá zjednodušeně vzešla z neúplně dobře sestavených versajských smluv z roku 1919, kdy to Německo skutečně připravili o velký sebevědomí a Hitler přišel na hotovou půdu. On přišel s tím, aby se posílil ten velkoněmecký duch do prostředí, který tomu bylo nakloněný, který bylo těhotný touto myšlenkou. Takže toto mělo tu logickou myšlenku, logický důvod. Stejně tak ta diktatura nebo ta totalita poválečná, zase uvědomme si, že lidé si velkou většinou komunistickou stranu v roce 1946 zvolili sami. A proč? No, protože byli samozřejmě logicky ovlivněni tím, že byl rok po válce, každý v té válce někoho ztratil. Byly to strašné útrapy, byla to velká porce, 6 let strachu. A najednou sem přijde rudá armáda, osvobodí nás,
nad tou rudou armádou jako symbol činí tedy prapor se Stalinem, no tak je pochopitelné, že je celonárodní souhlas s tím, že tito lidé, kteří znamenali opak nacismu, takže jsou pro nás ten správný vzor a cesta, kterou máme jít, a také si je zvolili. Takže všechny tyto věci mají své historické zázemí a to bychom se dostali hrozně, hrozně do detailů a pojďme od toho, ale ta stávající naše garnitura má také své důvody, pochopitelně. Je to nepředstavitelná slabost všech vlád po roce 2002. Když si vezmete jednu vládu za druhou, všechny dělali stejnou chybu. Skládali se z partají, které spolu neměly nic společného. Co měli společný Topolánek a Zelení v jeho období? Co měl společného Petr Nečas s paní Píkovou nebo s lidma kolem Věcí veřejných? A tak dál, a tak dál. Co měl společného pro boha Vladimír Špidla v roce 2002 s pravičákem Karlem Kýlem a Janem Rumlem, když spolu sedli do společné vlády? A takhle bych mohl pokračovat. Vždycky to bylo jakoby negativní volba. Tak ta první Špidlova vláda a po ní Grossova byly negativní volba, jako aby jsme zapudili co nejvíc ty nenáviděné dva lidi, Klause a Zemana. Ta volba v roce 2021 byla zase negativní, zase nešlo vůbec o pozitivní program, ale o to vymístit konečně od moci Babiše. Takže pokud se budeme takhle chovat voličsky, jako imbecilně, jenom negativisticky, tak sorry, to nikam nedojde. A já opravdu jsem zvědav, jestli to vůbec si to lidé jsou schopni domyslet, nebo jestli je to napadá, jestli vůbec žijou politicky, nebo jim stačí, že mají teda plné koryto. A otázka je, jak dlouho budou mít plné, jo? Protože tahle vláda nás vede do velké nouze, nejenom skrze nesmyslné sankce a ekonomické, energetické restrikce a tak dále, ale i přes spoustu věcí, takže jako dalších, jako důchodová reforma, pseudoreforma a teda, o tom už jsme tady taky mluvili. Ne, tahle vláda je cestou od blahobytu, ale drží stále lidé, kteří ji volili v době, kdy ten blahobyt pociťovali. No, o těch lidech celkově všeobecně se říká, nebo o nás, jo, že prostě je lepší, snažší říci, co nechci, než kloudně vyjádřit to, co chci. A to se nám tady opakuje už jako archetyp. Takže já mám klasickou otázku. Jak to chápat? Dobře, to bych vám mohl odpovědět proti otázkou, jak je možné, že v této zemi není další alternativní politická síla dostatečně silná, aby pokrývala poptávku po demokratickému vládnutí. Poněvadž to, co se děje, není demokracie. To je v podstatě částečná diktatura. A usiluje se o omezování svobody slova, o znemožňování mnoha lidem veřejně působit a podobně. To pociťovali silně i na Slovensku, mimochodem za minulé vlády pana Matoviča a Hegera, tak mi říkali kamarádi ze Slovenska, že už na ně začínají dopadat určité restrikce, že jejich weby a webová rádia začínají být stavěna mimo zákon a podobně. A všichni měli teď radost, že tahleta aktivita šla pryč dolů vodou, protože Fico myslí na něco úplně jiného, než na to, aby likvidoval nějaké své názorové oponenty. Jo, on musí postavit zpátky na nohy ekonomiku slovenskou, která byla tím předchozím vládnutím rozvrácena. A proč mluvím o Ficovi v té souvislosti? Protože my tady žádného Fica nemáme. Uvědomte si, co my tady máme, když se podíváme na tu alternativní scénu, která by měla nabízet ty alternativní recepty. My tady máme spoustu amatérů vzniklých, tak říkajíc, jakoby po zalití vodou, kteří to možná i myslí dobře, ale nejsou schopni se ani dohodnout, jestli je pondělí nebo úterý a jestli prší nebo svítí sluníčko. Prostě jako z nějakého vnitřního řevnivého pudu nejsou schopni udělat nějakou společnou sílu, která by vyjadřovala často třeba i diverzifikovaný odpor toho nespokojeného občana.
Konec konců to, jak se vládne, je také diverzifikované, jak už jsem říkal. Ale my toho Fica nemáme. Fico je profesionál. Ano, je třeba říct, že začínal už jako profesionální svazák za minulého systému a je to prostě i vizuálně, je to na něm vidět, že je to prostě funkcionářský typ, jako, ale vyrostl nepředstavitelně zhůru v té profesi politické, v té státnické profesi. My tady nemáme ani ve vládě, ani mimo tu vládu už ty státníky. Jestli jsme tady měli nějaké státníky, tak určitě všechny tři prezidenty předchozí, každého jinak. Můžu být kritický vůči někomu z nich a taky jsem byl třeba vůči Václavu Havlovi mnohdy kritický, ale absolutně respektuji jeho význam pro určitý okamžik dějin této země a určitě měl úroveň státníka. Jestli dělal vždycky všechno dobře, to je jiná věc, ale to není tak důležitý. Podstatný je, že on byl ten profík. Stejně tak Václav Klaus, stejně tak Miloš Zeman. A s těmito třemi lidmi jakoby odešel, jak se někdy říká, etos listopadu. Takový to sdělení, že jsme si zvolili svobodnou cestu, věděli jsme, proč to děláme a proč stavíme právě tyhle lidi do našeho čela. A vlastně to začalo končit, ten etos listopadu začal končit v roce 2002, když skončil předseda vlády Zeman a začali tady vládnout všichni možní amatérci typu Vladimíra Špidly a mnoha dalších. A teď to nemyslím zle, prostě jenom to nejsou lidi, kteří jsou vybaveni určitými profesními schopnostmi. Teď vůbec nemluvím ani o tom, jestli s nimi souhlasím nebo nesouhlasím, ale prostě jsou to diletanti v té profesi. To je jako kdyby vy jste si chtěl jako na základě konkurzu obsadit místo fagotisty v České filharmonii, ale fagot jste viděl poprvé až na tom konkurzu. To je úplně stejný. Tady ty politici na mě působí dojmem, že spatřili politickou realitu až okamžikem svého zvolení do ní. A to je naprostá katastrofa. A jestliže my nebudeme mít nějakého takového lídra, a Andrej Babiš to není samozřejmě, protože to je člověk, který také na mnoze rozděluje lidi a jako má takový, jakoby, jak bych to řekl, takový demagnetizační vliv. Prostě některý ho milujou, některý ho nenávidí. Ani jedni, ani druzí by vám asi neřekli racionální, spíše emocionální důvody. Jasně, že je to aspoň výrazný člověk a má výrazné názory a výrazně je sděluje. Ale zároveň rozděluje tu společnost, to publikum. Možná, že i ty prezidentské volby před rokem by dopadly jinak, kdyby tam proti panu Pavlovi nestál Andrej Babiš, ale někdo jiný, třeba z jeho strany nebo z jeho okolí, z jeho prostředí. Možná, že bychom se divili, protože jako zase velké nadšení pro jaksi komunistického špiona zase mezi lidmi úplně nevládlo. To bylo burcováno, to bylo instruováno a inscenováno samozřejmě velice marketingově, ale nadšení pro Andreje Babiše také nevládlo a jako ta hra byla dopředu prohraná a ono to s tím souvisí, jako ono to vypadá možná, že pletu jedno s druhým, ale myslím, že to spolu velice úzce souvisí. My prostě jsme nevygenerovali tu osobnost a často i naší vlastní vinou. Já si vzpomínám, a to už je poslední poznámka, abych furt nepovídal já, někdy v roce tak asi 2007, 8, 9, v tomhle období tehdy vládla Občanská demokratická strana pod vedením Mirka Topolánka a tehdy, a místo předsedy byl Ivan Langer, a tehdy si ODSK jak si zakořenila si nebo přijala si takový pravidlo, který jsem jako opravdu docela nepřijal a nepochopil, nebo pochopil proč, ale myslím si, že to bylo hodně pro tu ODS smrtící,
mě v té době, že za ODS nemůžete kandidovat, když v ní nejste aspoň 2 roky. Nikam, ani do místního zastupitelstva. To znamená, když to vezmete úplně do důsledku, tak jako nositel Nobelovy ceny za ekonomii nemůžete kandidovat za ODS do parlamentu, do hospodářského výboru, protože jste nebyl v Hodkovičkách 2 roky jako místním členem. To je naprosto bizár a ten směřuje pochopitelně k zabetonování stávajícího funkcionářského aktivu ve funkcích. To je pochopitelný. Nepustit tam nikoho, kdo by mohl jenom trošinku ovlivnit něco a ohrozit ty stávající bafuňáře. To už je opravdu jako ti fotbaloví bafuňáři, tak se tady chovají ti lidé jako političtí bafuňáři. A myslím, že kdo trošku sleduje vývoj českého jazyka, tak ví, co tohle slovo znamená a jaký asi tak má nádech. No, chci se zeptat, pokud bychom tady měli ty silné osobnosti, není právě ta diktatura z hlediska toho nýčiánství vždycky spojena s těmi stejně silnými osobnostmi? Pomohli bychom si opravdu silnou osobností? No já vám odpovím otázkou. Podle vás byl Václav Klaus diktátor jako silná osobnost? Rozhodně ne, v žádném případě. Spolupracoval jsem s ním celou let a můžu to podepsat třeba krví, chcete-li. To je člověk, který ano, samozřejmě si je vědom jistého, řekněme, jisté názorové síly, vědomostní síly a prostě není to člověk, se kterým se můžete jen tak snadno hádat, ale zažil jsem řadu situací, kdy v diskusi na nějaké odborné téma přijal názor někoho jiného, když pochopil, že je lepší než ten jeho. Není to prostě natuplý diktátor, který prostě jenom buší do stolu. Stejně tak Miloš Zeman, úplně identický případ. Ne, v tom to určitě nevězí, protože velikost státníka se ukazuje nejenom tím, jak rychle nebo hlasitě bouchá do stolu a křičí, ale hlavně jeho obrovským respektem pro demokracii. Často se, a já to taky často opakuju i přes studenty, tu slavnou Masarykovu větu, demokracie je diskuse. Bez diskuse není demokracie. Jakmile vám ta moc přestává být ochotná diskutovat s lidmi nebo se svými oponenty, tak končí demokracie. No a tady já bych vám do toho mírně jenom v rámci jako hry vpadl. Já jsem třeba získal interview od pana Paroubka, bývalého tedy premiéra, ale nikdy se mi to nepodařilo vlastně s panem Klausem a ne protože on by mě bezprostředně odmítl, ale ti lidé kolem něho mě vlastně nikdy nepustili prostě blíže, aby on se vůbec mohl dozvědět, že mám tedy zájem nebo že bych měl zájem s ním udělat to interview. A právě to hermetické uzavření se do určitého teda typu skleníku není to taky přece oznakem těch silných osobností, které mají sklon k určitému autoritářství, tedy není to toto znak určitého typu autoritářství? Já bych spíš řekl, nevím, jak je to u toho Klause, co vyčíte, znám to prostředí u Miloše Zemana docela důvěrně a je tam určitě také problém pro mnoho lidí se k němu dostat, protože on je obklopen lidmi, kteří si ho tak trošku jaksi přiobrábějí k obrazu svému a vytvářejí mu i nějaký image nebo marketing nebo ty mediální projevy ovlivňují, myslím ve smyslu, kam se dávají nějaké odpovědi, ne co přesně obsahují, do toho by si pan Zeman nenechal kecat, jak já ho znám. Nicméně samozřejmě, že na to jsou různý vlivové skupiny. Kolem každého významného člověka je vlivová skupina. Třeba kolem Petra Nečase byla vlivová skupina jeho sekretářka Jana Naďová, která měla v Rzánském paláci vlastní sekretariát. A když jste se chtěl dostat k premiérovi a neodlapil jste ho třeba ve sněmovně v kuloárech a chtěl jste k němu jakoby na audienci normálně do Strakovky, no tak jste musel nejprve k audienci k paní Naďový, posléze Nečasový, a ta posoudila, jestli váš problém je dostatečně
dostatečným důvodem k tomu, abyste zdržoval pana premiéra. To je, u každého to je nějak jinak, ale každý nějaký takovýho nápovědu má a nelze se tomu divit. Já bych to asi nespojoval s nějakými autoritativními prvky. Spíš je to o tom, že člověk, který je v takhle vysoké funkci, a to i bývalý prezident je stále ještě ve vysoké funkci, protože se mu stále říká prezidente a je to dobře. Je to významná autoritativní postava na té scéně. Tak i tenhle ten člověk jaksi je obklopen spoustou zájmových figur, který si na něm můžou dělat vlastní biznis. To já teď nechci být konkrétní a nejsem konkrétní, ale naznačuju, co všechno možný určitě je. Takže tam je to spíš o síle jednotlivého toho, té osobnosti se tomuto úplně ubránit. Ale oni vzhledem k tomu, zejména když jsou v těch funkcích jakoby aktivně, tak mají té agendy takový kvanta, že tyto věci dost podceňujou. A navíc mají mnozí takový poměrně chabý instinkt pro personál, pro nejbližší profesní okolí. A vybírají si často lidi, kteří si to nezasluhují nebo na to nemají lidsky nebo odborně, ale to je pochopitelné, jak se říká, nic lidského mi není cizí. Mě vadí. Toto všechno lze pochopit. Nelze pochopit, když přijde premiér, a teď jsem zpátky na začátku tématu, na jednání vlády, přinesen bod, který tam absolutně nebyl a nikdo s ním nepočítal, nikdo na to není připravený, takže všechny okamžitě opaří tím tématem a ještě tou autoritativní formou, že prostě se to musí přijmout a musí se to zrušit, ta schůze společná se Slováky, protože proto. Jak to zdůvodnil pan Fiala na jednání ve Strakovce, nemám tušení, nebyl jsem tam, nejsem ta moucha, někdy bych docela chtěl být ta moucha, co tam lítá poslouchá ty jejich hlody, ale tentokrát jsem nechal křídla doma, takže bohužel. A jenom jsem dostal ty zprávy, jak to tak probíhalo. A je to taková bohorovnost, víte, jako my jsme ta vláda a my můžeme vládnout. Když nastoupil Vladimír Špidla do funkce, tak jeho první rozhovor obsahoval větu: premiér není člověk, premiér je instituce. Tak prosím vás, jestli tohle si myslí premiér v nějaké zemi, tak pro mě to je výraz jeho hlubokého opovržení lidma a jeho naprosté nepřipravenosti na tu funkci. A v této situaci jsme. Mm-hmm. Tak na Hradě mají obraz, jsem dokonce viděl jednou tedy Edvarda Beneše, kterému sedí na rukávu moucha. A třeba tam sedí a poslouchá fakt ten obraz takovýhle. Takovýhle tedy existuje. Pane docente, máme 4 minuty, 56 vteřin do konce. My jsme měli jakoby dvě nakonec paralelní témata o té svobodě, nesvobodě, o té hermetičnosti a podobně. Mě to nedá, se vás zeptám ještě takhle, a co když teda ta silná osobnost je obklopena malými diktátůrky a pak se to z toho skutečně stává, tedy ta diktatura institucionalismu nebo těch institucí. Nevíde to potom jakoby stejně. Já si občas říkám, jestli náhodou my už nejsme v době, kdy tady máme naše české politběro v podstatě, akorát, že ještě není tak staré. Ale třeba za oceánem tam už k tomu mají nakročeno docela dobře. Tam už by to skoro odpovídalo věkovi asi. No, tak já nebudu teda situaci za oceánem komentovat, tam budou nějaké volby a nechme se překvapit. Každopádně to, co jste říkal, má svoji druhou tvář. Je to, že teda je tady nějaká diktatura z malých diktátůrků. Já si myslím, že nebezpečí je ještě jinde trošku. Tím, že vlastně ti malí, a já bych je určitě teď neurážil slovem diktátoři, diktátůrci, myslím tím předsedy a předsedkyně všech těch menších stran, opozičně se profilujících, jako jsou Trikolora, Svobodní, Pro a další, abych na někoho nezapomněl, to bych nechtěl. Teď pan Jandejsek má novou stranu Jasan a tak dále. Tak jako pro tyhle ty lidi
může se stát, a to není konspirace, ale to je historické poučení, protože i to se stalo už několikrát v dějinách, že to množství nesourodých a názorově rozlepených, od sebe odlepených stran a osobností, neschopných najít nejnižší společný jmenovatel a zatáhnout za jeden pro vás, vede zpravidla k tomu, že se objeví nějaký hodně velký diktátor s velkým klackem, bouchne hodně silně do stolu a dokonce možná získá na svoji stranu i část těch lidí, kteří se teď profilují jako kriticky vůči stávajícímu vládnutí, že možná dokonce jim bude příjemnější ta vláda silný paže, silný ruky, než to nekonečné žvanění kolem dokola jednoho stolu nebo dvou stolů, tří stolů. Je to, myslím si, reálný nebezpečí, já se ho bojím. My už jsme ho ve 20. století zažili. A tady to k tomu hodně směřuje. A já nechci jít ruskou cestou, nechci jít německou cestou, nechci jít žádnou cestou, já chci jít českou cestou a přeju si, aby v Česku byla demokracie, ale naši politikové v podstatě napříč celým tím spektrem mi v tom vůbec nepomáhají. No, možná jste chtěli říct sovětskou, ale já to nechám tak, jak to bylo řečeno. Ne, pane, já jsem sovětskou, ale zároveň jsem chtěl říct ruskou, protože se stále mluví dneska o tom, že Rusko chce nějakým způsobem uchvátit Evropu, včetně naší republiky. Já o tom nic nevím, nikdy jsem to nečetl, kromě našich médií, ale nepřál bych si to. Já si nepřeju žít područí, to je mi úplně jedno, jestli jednoho potentáta nebo druhého, kteří vládnou v Kremlu, je mi to úplně jedno. Nechci žít v područí, chápejte? Mm-hmm. Tak pan Vondra předstíral to, že neměl nikdy ruštinu. Vy jste ji měl přece, ne? Tak já si poprosím o takový jednoduchý překlad. A tím bychom skončili. Věřím tomu, že to klapne. Já strašně mám rád zpěváka Alexandra Vertinského, což je takový ten jakoby aristokratický, ten carský ještě zpěvák, který potom musel taky do emigrace z mnoha důvodů, pak nakonec se nějak jako vrátil už do té změněné tedy země a on má takovou starou, strašně starou písničku a tam přibližně jsou následující slova. Já si myslím, že to možná pasuje na určitou část našeho teďkom politického establishmentu. Znám i těch malinkých aktrýs. Poslouchám, jestli budete pokračovat. Ani mičtajut adnáždy sigrať karaljev. A to je celé. Ne, já, jako, to je strašně moudrá věta, jako, která má paralelu v takových těch citacích jako od Karla Čapka, jen malí lidé se perou o prestiž, velcí ji mají. Vladimír Merta měl v jedné písničce verš, který se mi moc líbí. Malí lidé vrhají dlouhý stíny. Je to vlastně vyjádření téhož jinými slovy. A je to ono, samozřejmě, ti nejmenší, nejubožáčtější, ti takový ti jako, jak bych to řekl, no, ty diletanti, konec konců znáte asi o Kudžavu, román Putování diletantů, v těchto dnech jste narozeniny nedožité, tak bych ho na tímto, doufám, že se tím nedopouštím žádného nedobrého činu, protože Bohatý Kudžava už je hodně dlouho mrtvý a už nemůže nic ovlivnit, tak kromě toho to byl Armén, velkou částí svého genu. Takže o Arménech snad mluvit můžeme. Takže pozdravuji Bulata Okudžavu tam nahoru, kde pobývá, odkud se moudře dívá na to, jak my to tady všechno mršíme. Tak čas našeho pořadu vypršel. Já se tedy dívám, dneska máme tedy toho 12., čili máme den vstupu České republiky do NATO v roce 1999. Má svátek Řehoř, takže zdravíme taky všechny Řehoře. Připomínáme, že svátek, nebo respektive výročí, měl i Bedřich Smetana a Jurij Gagarin, od jehož narození uplynulo 90 let. Vážení přátelé, toto byl pořad o lecčems a mnohem. Díky, pane docente, za účast. Já děkuji vám za pozvání a těším se zase za týden.
Já, jak bychom, takže přátelé, neváhejte a zase si nás nalaďte ve středu. Naschledanou.